V dnešním čtení ze třetí knihy Mojžíšovy nacházíme podivuhodnou pasáž, ve které Mojžíš posvěcuje Árona na kněze. Popis zní takhle. Navlékl mu také náprsník a do náprsníku dal posvátné losy Urím a Tumím. Na hlavu mu nasadil turban a dopředu na turban připevnil zlatý květ, svatou čelenku, jak přikázal Mojžíšovi Hospodin. Podle všeho už nevíme, jak se s losy zacházelo, natož pak, jak vypadal onen zlatý květ na svaté čelence, kterou přikázal Hospodin. Víra hledá porozumění, ale víra také porozumění předchází. Věříme, že Hospodin je dobrý, i když mu někdy přesně nerozumíme. Apoštol Jan ve svém listu říká, milovaní, už teď jsme Boží děti. Ale čím budeme, ještě není zřejmé. Není to zřejmé, nevíme. Postní doba je příležitostí ulevit si od ambice svou víru vysvětlit a poučit tak okolní svět. Vzdát se ambice všemu rozumět a příležitost téhle ambice se zbavit. Víra předchází porozumění. Ježíš kráčí nepoznaný s učedníky do Emaus a vysvětluje jim, co vše musel Mesiáš vytrpět. Ještě nerozumějí a nepoznávají, ale jedno vědí jistě, když se na tu chvíli vzpomenou. Zdali v nás srdce nehořelo.